Čus, já jsem Šivrejka a dneska to je Šivrejko z dalšího unboxingu a dneska se tě podíváme na jedny jaký zajímavý sluchátka Marvo HG9052. Ty sluchátka mají v sobě zabudovaný 7-jedničkový zvuk, což na to jsem celkem reálně zvědavý, jak to bude znít. A zároveň mají na stranách, jak si můžete tady jenom teďko všimnout, podporu RGB světel, takže jsem na to reálně zvědavý, jak to bude vypadat, no jdem se o to vrhnout. Pomaličku je otevřem a OK, hned na začátek musím jako fakt podotknout. Hned na začátek, když to otevřete, tak tady máte takovejhle artwork. Vypadá opravdu dobře, abych se přiznal. Normálně bych jako reálně i klidně řekl, že ten artwork si klidně někam vystavím, protože vypadá fakt jako cool. Samozřejmě nějaký molitan a tady už máme sluchátka. Paráda. Vypadá celkem cool, musím říct, že se mi líbí tady ta pěna, protože čím víc pěny, tím je víc je to pohodlný. I když občas to tak jako není, ale věřím tomu, že tady to asi v tomto případě tak bude. Rovnou si lidi instantně dám na hlavu. Ty krásno, sedí krásně. Musím říct, že se fakt krásně, jsou pohodlný. Akorát to se vždycky jakoby pozná až po nějakým určitý dlouhý době užívání, jestli třeba někde tlačej a podobně. Ale teď už na začátek musím říct, že vůbec nikde netlačej a jsou fakt pohodlný. Fakt jsou pohodlný. V balení dále potom ještě nalezneme mikrofon, takže když budete se chtít s někým prostě pokecat jednoduše, tak můžete využít ten mikrofon, který prostě jednoduše zapojíte mu tady ze strany a máte prostě mikrák, jo, a nemusíte řešit žádný mikrofon, jako mám já. Já to mám natáčení, že já ho potřebuju. Dále, co tady teda máme, tak ještě samozřejmě kabel, který je docela, wow, ok, je docela dlouhý a jsou to nějaký dva kabely v sobě. První kabel, co tak koukám, je USB micro USBčko, který prostě připojíte do počítače a je možný, že pomocí něho můžete potom získat právě ten 7-jedničkový zvuk. Druhý kabel, co tak koukám, tak evidentně bude asi na připojení jenom jakože zvuku klasického, protože to máte klasický jack, jo, který máte doma klasicky jak do mobilu, prostě chápeme se. Ale mě by celkem zajímalo, jaký bude teďko spojení, když bychom připojili oba dva. Je možný, že když připojíme oba dva, tak teprve dostaneme ten 7-jedničkový zvuk. Ale na to se musím teďko pojat tady do nějakého návodu, protože koukám, že zároveň tady ještě si budeme muset stáhnout nějaký program na to, aby nám to správně fungovalo. Takže už jsem si pozjišťoval, co a jak, a musím říct, teda je to celkem jako jednoduchý. Pokud budete chtít prostě dosáhnout toho 7-jedničkovýho zvuku, tak musíte mít nainstalovaný program, který už jsem mu teďko tady instaluje. Nicméně musíte mít teda sluchátka připojený právě přes USBčko, takže to za chviličku uděláme. Zároveň pokud teda 7-jedničkový zvuk nechcete a chcete mít prostě zvuk prostě jenom takový ten klasický, normální, tak začít to připojit prostě přes klasický jack, jo, přes 3,5-jedničkový jack. Zároveň u kterého teda taky máte i zároveň takhle zapínání nebo vypínání, nebo tady máte kolečko právě na zvuk a zapínání vypínání na mikrofon, což je celkem takový fajn, ale jelikož chceme mít právě ten nejlepší zvuk, tak si to připojíme přes to USBčko. Tak jo lidi, sluchátka jsem si už teda připojil, můžete si všimnout, že máme tady krásný teda světýlka takhle krásně ze stran. Docela do sluchátek už to takhle většinou mývá, takže jsem celkem rád, že u těch sluchátek to taky je. A nicméně, nainstaloval jsem si teda ten program na to, aby jsme teda měli ten 7-jedničkový zvuk a už jsem si to teďko tady vyzkoušel, jak to vůbec celkově zní. Musím říct, že teda sluchátka znějí celkem dobře na to, kolik stojí, tak zní opravdu dobře. A právě díky tomu programu, který vlastně si, když si ho stáhnete k těm sluchátkům, tak můžete vlastně měnit všemožné nastavení těch sluchátek. Tady se na to teďko kouknem a můžete, jak si můžete všimnout, že si můžete přednastavit v equalizéru až 4 profily, který vlastně, když budete chtít jako nějak využívat, dejme tomu třeba na hudbu, potom to chcete využívat třeba, já nevím, na hry, nebo na něco jiného, na film, tak prostě každá ta věc potřebuje to nějaký jiný přednastaveníčko. Takže vy si to krásně můžete takhle krásně upravit a vlastně podle toho, jak to chcete vy, což je fajn. Zároveň si tady můžete potom i nastavit nějakou funkci 3D, kterou rovnou bych si mohl klidně i odzkoušet. Ten 3D zvuk, teďko jsem ho vyzkoušel, tak mi přijde, že je takovej jakoby víc, že to slyšíte víc z těch stran a podobně jako kolem vás
není to vůbec špatná funkce, abych se přiznal. Zároveň dole si můžete i tady mít různý nějaký efekty, abyste si to teda nemuseli právě jako řešit vy, právě pomocí toho equalizéru, ale můžete mít tady třeba jako různý i efekty, jako že jste třeba v kině, máte tady třeba efekt, že jste prostě v koupelně a podobně, taky celkem zajímavý, nebo zároveň třeba jako i v místnosti někde, opravdu zajímavý funkce, abych se přiznal. A potom si můžete i nastavit mikrofon, takže podle toho prostě jak chcete mít prostě nahlas mikrofon, ten co vám jako můžete i právě trčet tady odsud, já ho tam teda jako připojený nemám, ale mám na mysli prostě tenhle ten, tak si můžete právě ho tady nastavit, jakou chcete právě úroveň a podobně, což mi přijde taky celkem cool. Virtual 7.1 vám nabízí to, že si můžete nastavit zvuk, abyste viděli jako z jakých přesně těch stran prostě on dáčko jde, můžete se zde přesně jako nějak jakože i přednastavovat všechno možný. Celkem jako fajn, takhle na to, že máte všechno v jedné aplikaci, tak je to dobrý. No a jo lidi, tohle to by bylo asi všechno ohledně těch sluchátek. Já doufám, že se vám tyhle sluchátka ukázal v tom nejlepším světle, co to vůbec jako mohlo jít. Musím říct, že jsou teda celkem dost pohodlní za tu dobu, co tady mám tady jako jsem s nima něco dělal, jak jsem je tady testoval, tak vůbec ani jednou mě nic jako nezabolelo, jsou fakt pohodlný, takže pokud máte o ně zájem, když tak dole v popisku videjka si je můžete koupit. A jo, to by bylo asi všechno. My se uvidíme někdy příště u nějakého dalšího videjka. Zatím se mějte. Čus.